Čau, Káťa dneska píše zkoušku na výšce a já jsem se rozhodl, že jí sem zavezu, počkám na ní, než tu zkoušku napíše a pak ji zase odvezu zpátky. Jenže teďko mám tak zhruba hodinku, možná něco málo přes hodinku volného času a tak jsem si říkal, co kdybych natočil video? Včera jsem se vás na Instagramu zeptal na otázky do novýho Ask a ty. A ideálně jsem chtěl, aby ty otázky byly tak nějak jako trošku rozumnější. Což, jak jsem si včera před spaním pročítal, se celkem splnilo. Takže myslím si, že je čas na další Ask a ty. Ovšem, každý správný fanoušek Ask a ty poznal, že tady tomu něco málo chybí. No, narovnou říkám, vypadá to totálně debilně. Ale tak co, alespoň zachováváme tradici. Tak jdeme na otázky. Co říkáš na distracky? Popravdě, pokud se to udělá dobře, tak je to hodně zajímavý a originální žánr videí. Prostě pokud s někým nebo s něčím máme nějaký problém, tak ty svoje myšlenky sformulovat do rýmu, zhudebnit je a natočit k tomu nějaký zajímavý klip, podle mě tohle je super věc. Je to mnohem originálnější, než si jenom sednout a něco říkat do kamery. Ovšem, je hrozně důležitý podotknout, že ten daný člověk tou hudbou musí mít zkušenosti, protože pokud to zní úplně debilně, tak to celkově zabije celý dílo a je to každému spíš pro smích. Vydáš vlastní knihu? No, takhle. Rozhodně se nechci držet trendu, že bych vydal nějakou autobiografickou knihu, kde bych psal, co jsem všechno dokázal a jak jsem se dopracoval k YouTube. Takový to poselství, který většinou tyhle ty knihy od umělců mají. Přesto knihu bych chtěl vydat, respektive s Káťou. Máme takový celkem zajímavý nápad, který by mohl být docela dobrý, ale zatím jsme se neodhodlali k tomu, abychom si sedli a začali něco sepisovat. Takže asi na to ještě nenastal ten správný čas. Jak zvládáš hejty? Jak zvládám hejty? Záleží na období a jak se zrovna tu danou chvíli cítím. Ale k hejtu mám takový svůj specifický postoj. Já zkrátka věřím tomu, že ty lidi nejsou tak zlí, jak se prezentujou. A proto, pokud někdo má se mnou nějaký problém, tak chci, aby ten problém většinou jako víc rozvedl, abychom nad tím mohli diskutovat a mohli zkrátka dojít k tomu, že se některé věci prostě vyříkáme. Tohle to dělám, když na ty hejty mám zkrátka náladu a čas. Pokud na to nemám náladu, nemám čas, tak to většinou končí tím, že toho člověka prostě bloknu. Ale sorry, já na tom nevidím nic špatného. Ten člověk se mnou má nějaký problém, evidentně mu moje osoba vadí, tak já mu vlastně jednoduchým klikem pomůžu, aby moje videa neviděl, aby se k ním nemohl vyjadřovat a zbytečně si kvůli ním nekazil den. Blíží se stý díl Ask a ty. Bude něco velkého? Hrozně jsem rád za tuhletu otázku, protože tohle je věc, o který jsem v dnešním videu chtěl rozhodně mluvit. Tohleto video, který právě sledujete, je 96. díl. To znamená, že stovka je opravdu jako na dosah ruky. A já jsem začal přemýšlet, co jako velkýho bych k tomu stýmu dílu udělal. A definitivně jsem se rozhodl, že stej díl Ask a ty bude naprosto posledním dílem Ask a ty. Takže sečteno potrženo, zbývají nám poslední tři klasický díly Ask a ty, 97, 98, 99 a poslední stej speciální díl. Názor na Fettyho song. Vzpomínáš pár let zpět, kdy slyšel svět můj první set, na hlavě headset za 500, paruka brýle musel jsem uspět, máma v práci, já sám doma, táta v nebi, já jsem volal, že sny zdolám, to co hledám, všechno co mám jsem chtěl předat. No jak jste pravděpodobně poznali podle toho palce nahoru, líbí se mi to, ten song je super, zní to dobře, dobře se to poslouchá, mám s ním jenom jeden jediný problém a to je tahle ta část. Mě hrozně mrzí, když umělci ze sebe dělají něco víc než ostatní. Já nevím, jestli to patří zkrátka k té rapové kultuře, nebo jestli je to prostě o povahách těch daných lidí, ale tvrdit, že já jsem ten výjimečný, já mám za sebou nějakou tu story, to mi prostě nepřijde úplně fair. Jako na internetové scéně, streamerů, youtuberů, každý tvůrce má za sebou nějakou story. Oni jsou fake, já mám story. Nepřijde mi to úplně fair. Nicméně, jak už jsem říkal, like. Obrovský like. Měl jsi strach sednout za volant po těch letech? Pokud ano, jak se ti povedlo ho překonat? Jako, co si budeme, měl jsem strach. Abych vás zavedl do kontextu, já mám řidičák od roku 2011, což znamená dva roky předtím, než vzniklo... Já nemám auto. Ovšem, od té doby jsem nikdy neměl svoje vlastní auto. Ahoj, a ty, já jsem se chtěla zeptat, jestli si chceš někdy pořídit auto. Až ho budu potřebovat.
bavilo mě, že vlastně to není žádná starost, že vlastně do toho auta nemusím vrážet žádný peníze, ušetřím díky tomu, čehož trošku lituju, protože v momentě, když jsem loni se rozhodoval, že si pořídím tohleto auto, tak jsem měl sednout do auta a trošku si ho vyzkoušet. Měl jsem z toho strašný bobky, protože do té doby jsem řídil třeba tak jako jednou, dvakrát do roka. Znamená, že moje řidičské zkušenosti jako nebyly úplně nejlepší. A navíc ještě se mi jako honilo v hlavě, že nebezpeční nejsou jenom ty lidi, kteří jezdí prostě brutálně rychle, ale hodně nebezpeční a možná ještě i nebezpečnější jsou právě lidi, kteří jsou vyklepnutí za tím volantem, jo, kteří jezdí pomalu, kteří jako na 50 jedou 30, na dálnici jedou 80. A radši pojedu pomalu, abych nikomu něco neudělal a nikde se něco nestalo. Tohle to je strašně nebezpečný, protože člověk by jako měl řídit tak, aby se přizpůsoboval té dopravě, nikoho neblokoval, aby najednou nevznikla nějaká nečekaná situace pro ostatní řidiče. Tohle to jsem si všechno uvědomoval. Uvědomoval jsem si, že já prostě z toho řízení ze začátku mám strach. A když prostě budu jezdit, budu se rozježďovat, tak budu právě tou hrozbou pro ostatní řidiče. Nezbývalo mi nic jiného, než to jako překonat. Buď to jako bych neřídil už nikdy asi v životě, jo, protože přes tu fázi se člověk jen tak nedostane, anebo prostě člověk zatne zuby, bude trošku prostě počítat s tím, že občas se dostane do nebezpečné situace, občas ho prostě ostatní řidiče vytroubějí, ale to prostě k tím začátkům patří. Nikdo na začátku v ničem není dokonalej a člověk prostě to řízení musí pilovat. Kdo je nahoře a kdo je dole? Tak pokud vím, tak nahoře teďkon by měl být Martin Rota, který... Snažím se být ten první tělesně postižený Čech, ten první člověk oberlých možná vůbec, kdo se dostane na vrchol Aconcagui. No nekecej. Tak jo, já budu muset končit. Za 13 minut jsem ze zkoušky i zpátky. Ty seš dobrá, a jaký z toho máš pocit? Dobrý. Mám tam jednu chybu, já jsem napsala, že něco je nižší kognitivní proces, ne, vyšší, a on to byl nižší kognitivní proces. Ale jinak si myslím, že mám všechno dobře. No, takže máme tady hosta dnešního Ask a ty, Káťu. Tady budu muset trpět, jo? No, můžeš odpovídat se mnou. Přemýšlel jsi někdy o tom, že jsi mohl být gamer youtuber? Sněl jsi o tom, že by si byla někdy gamerka? Že by si točila let's play? No na simíky ty krásu. Já jsem chtěl být let's playerem, pozor na to. Já jsem chtěl 2011 se stát let's playerem, ale mně to prostě přišlo takový strašně nekreativní, jo? Že prostě tam jenom se, tam člověk jako hraje něco a jenom to komentuje. Tam člověk jako nic třeba nevytváří. Prostě vím, že tímhletím směrem moje cesta jako nevede. Jaký je rozdíl od 20. dílu seriózního speciálu a teď krom toho, že teď už to není speciální? No já si myslím, že největší rozdíl je v tom, že na sobě teďko nemám oblek a kravatu. Možná si teďkon říkáte, sakra a ty, proč jsi takhle oháknutý? Tehdy to prostě bylo jenom speciální, protože tehdy ta moje tvorba byla úplně o něčem jiným. Dneska je to takový víc osobnější, takový víc jako vlogovější, abych řekl. Tehdy to byla jedna tvář, taková moje netradiční, dneska je to takový můj jako hlavní směr. Cítíš jako youtuber nějakou povinnost vůči divákům, tím mladším? Já si nemyslím, že by jako nutně každý influencer musel něco předávat těm svým lidem, že by na ně měl mít nějaký vliv někam je vést. Já si nemyslím, že to je jako jeho povinnost. Je hezký, když ten člověk takovýhle přístup má, že chce něco změnit, chce ty lidi nějak nasměrovat, ale nemyslím si, že je to nějaká povinnost. A já osobně takovouhle povinnost ani jako necítím. Já bych řekla, že ne jakoby nutně jim něco předávat, ale aspoň jim jakoby nepředávat to špatný. A ještě bych jakoby dodal k tomu, že vlastně nemusí jít jenom ale o vliv jakoby na mladší lidi, ale jako celkově vůbec jako na lidi. Když člověk přímo jako cíl na děti, tak asi by tam měl mít nějakou takovou jako odpovědnost. Mm-hmm. A pak jsou tady kanály, které nejsou pro děti. A že to děti sledují, tak to není problém toho kanálu. Tak. Myslím si, že jakoby v tomhletom směru zase by měl být víc edukovaný třeba rodiče, aby ty rodiče věděli, co jejich děti sledují na tom YouTube, aby zkrátka měli větší kontrolu nad nimi v tomhletom. Chápu, nedá se to uhlídat, ale měla by tam být nějakým způsobem snaha. Budeš končit? Budu končit. Mě to je hrozně nepříjemný tady jako takhle v tom bejt, protože ty vlastně mluvíš v té kameře a já tady, no je to, já mám tady záděl, mám tady novou záděl, tamhle teďko prohotil pták, jo. A pak tady jako nemám co dělat, tady mluvíš a já. Kdyby si v životě mohlo jedno rozhodnutí změnit, jaké by to bylo? Nekoukej na mě, je to tvůj ask, já vůbec tady nic nebudu. Nebudeš odpovídat. Ne. Dobře, kdybych mohl něco změnit, tak asi bych... Teď budu rozšířená. Děkuji. Kdybych mohl něco v životě změnit, tak asi před lety bych investoval do bitcoinů, kterým tehdy se prodávali za hrozně levno a před nějakou dobu bych je prodal a byl bych totálně za vodou, takže tohle je určitě to poselství, který bych svýmu mladšímu já nějakým způsobem předal. Tak jo,
Já si myslím, že pro dnešní Ask a ty by to mohlo být naprosto všechno. Já děkuju Kátě, že se tady připojila v druhé polovině našeho superového, mýho superového Asku. No a my asi jedeme někam na jídlo. Takže uvidíme se u dalšího videa. Mějte se a čau.